Bambus lidi, tady Jíšek je na z Microboxu a já vás vítám u nového dílu e, ze serveru Mainuj, e, je tady ze světa Reborn, nebo nevím jak já mám říkat tyhle začátky, Krista to je peklo. Tak, jak jste si jistě všimli, proběhla tady spousta změn na mém ostrovku, minule jsme končili tamhle, tudíž bychom tam mohli opět i začít, a, nebo se tam alespoň podívat, protože už jsem začal vlastně na té své krásné peci. Ano, hrál jsem za kamerou, protože jsem dělal takové celkem nepodstatné věci, e, zde jsem si akorát napsal, ne, 10. 12. 2013 byl tento ostrov objeven a zabrán vaším pánem a lordem Ježichem. E, ty cedulky jsem psal hned po tom, co jsem ukončil díl, e, tak nějak mě nenapadlo už to tam natočit a já, už jsem se rozloučil, jak jsem to nechtěl přidávat. Nebylo to až tak podstatné. Už, o můj bože, tamhle je nějaký velký strom. Hm, nějaký mácíček. Takže zatím se půjdeme potom podívat, určitě. Ale, jak jste si všim mohli všimnout, zmizelo tady spousta stromů, e, tady jsem si začal svázet e, stromy svoje, Osvětlil jsem si tady ten ostrov, trošku jsem ho upravil, protože tady byl nepořádek. Láva je stále stejná, akorát trošku obkopaná. Jak vidíte, tady máme ravinu, mám tam už i postavené schody. A tady je moje milá Esmeralda, která byla tak hloupá, že spadla sem a já nevím, jak ho tam teď dostanu. Stala se takovou mojí kamarádkou, která mi tak jako dělá. No, nedělá mi dobře. <laughs> to jsem neřekl. <těk> Takže prostě, to je Esmeralda. Představuji vám ji, e, tamhle je nějaká fake esmeralda, takže to se nebudeme zajímat, zabývat. Tak, e, pojďme se radši podívat e, na to, co mám například v truhlách. Jak vidíte, mám strašné likavostounu, to protože už jsem rozjel branch mine, mám z toho i pár už železa, což tak jako koukám, že bych si mohl asi udělat e, nový krumpář i nový meč. Tak, když už jsme u toho, no tak to není crafting table, to jsem se úplně nestrfil. Tak, jeden mám dokonce u sebe, e, z neznámého důvodu. Já ho doopravdy nevím, nic před vámi netajím, prostě netuším, proč u sebe tahám další krafťák, ale měl jsem ho asi u sebe z... nevím, prostě tam je. <laughs> tak, tady mám ještě truhlu plnou dřeva, protože jsem poměrně, joh, musím se pochválit, jsem poměrně aktivně tady těžou stromy, což jsem snad v životě nedělal v Minecraftu a... Tady už je to zpátky, já zaskáču na truhlách a na peci. <laughs> jestli si tohle se někdo pamatuje, naše uh, skákání s Hausem na truhlách a na pecích, to bylo peklo. No nic, uh, pojďme se ještě podívat do dolu. nebo ještě vám tady ukážu, tady je jen taková provizorní uh, stromová farma. Tady je ten nový, nové, jeden z nových stromů, Dark Oak, které se mi strašně líbí, to dřevo je úplně parádní. Je straš jak je tmavé, tak je to úplně mm, sexy a ještě jde dohromady docela skvěle uh, tady se Spruce Wood. Tady mi rostou, roste je trošku oblička, které se nám bude hodit, až budeme chtít uh, nějaké kravičky nebo nějaká zvířátka nebo něco. O oh, můj bože, Inka? Ty ještě žiješ? Ahoj. Oh. Uh, pošleme blowjobového smajlíka. Tak, uh, pojďme se podívat, mám tady takové malé schody. Uh, jsou je už, už i ohraničené. Tady byla ta krásná ravína, kterou jsme si ukazovali. Jajku. Uh, trošku jsem si ji tady upravil, vytěžil jsem tady něco málo, co tu bylo. Moc toho vážně nebylo. O, oh, to je zajímavé. Uh, to je jedno. Postal jsem si tady takovou uh, malou budku, Těžící, no a uh, tady jsem si dělal truhly a vzhledem k tomu, že jsem měl nějaký špatný den, tak mi moc nešla Vatikán, a mi, že potřebuji ještě osm dalších truhel, tudíž jsem si jich udělal málo. Stejně v těch truhlách zatím nic nemám, ale časem tady budou nějaké zásoby kablostounů, případně i stounu, pokud budu mít štěstí na silk -touch. Tak, tady už uh, jdeme níže do mého dolu, kde pro produkující. Pro kde provádím branchmine tady jsem dal sklop, protože jsem si myslel, že to bude vypadat nějak extra, tady to nevypadá extra, ale tady je to moc hezké. No ne, podívejte, ta láva. Ah, a já jsem tam už byl, koukejte, tam nemám dokonce blok. Takže tam se, tam se určitě jak podíváme. Dneska bychom si mohli trošku zatěžit. Uh, možná by vás zajímalo, proč tady vynechávám uh, jeden blok, jednu řadu schodů. Je to z jednoduchého. Zase ten můj jazyček, nedává pozor. Z jednoduchého důvodu. Ano, dělám to vždycky. Protože si vždycky myslím, že jsem prostě časem dám koleje, ale zatím jsem to udělal snad jen jednou <laughs> z mých milionů světů. Tak, tady už mám svůj krásný branchmine. Tunel, dlouhý jak pondělí, a tady máme na označené místa, kam bychom se měli podívat, hádejte, proč bychom se tam měli podívat, Ano do Mineu, proč se podívat, protože tady máme našem hm, tyrkysové kamarády, tak a rovnou si je vytěžíme, paráda, dostali jsme achievement, no tak to je krásné, tady byly teda jenom tři, ale rozhodně to lepší než nic, uh, bohužel zatím nemůžeme ani enchantovat, nemůžeme nic. Každopádně teď už by se nám to mělo přiblížit. Budeme si moc uh, natěžit nějaký obsidán a podívat se tady do nedru. Akorát jsem teda zjistil, oh, ahoj, že je tady nějaký uh, takový menší bug uh, s tím, že když přejdeme do nedru, tak se nám jakoby změní inventář a v podstatě tam přijdeme s ničím. A nebudeme mít ani expy. Tudíž se bude muset itemy prohazovat. A ah, tady jsou, já už jsem myslel, že jsem je ztratil. Tady jsou další čtyři diamantíky, což je taky velice krásné. To už je Pohodě, tak ještě tady máme nějaké uhlí, tak si ho můžeme rovnou vytěžit. Uh, mám dokonce nějaké maso, ale nemyslete si, že bych byl zlý a zabíral nějaké chudé kravičky. Dal mi to Artix, vůbec nevím proč, um, ale prostě jsme se tak nějak sešli na sponu a on na mě vyzvracel tohle z toho maso a já ho veselý teď papám. Takže mu skoro, skoro mu děkuju. <laughs> tak jo, sedm diamantíků, to je parádní. To je skvělé uh, neví, ani, ani jsem to netěžil moc dlouho tady z ty tunely, vždycky dělám uh, 100 bloků dlouhé oh, ahoj kostičku Vždycky dělám 100 bloků dlouhé, protože zatím mám jenom uh, Kopal jsem tady většinu věcí s kamenným krumpáčem, já vím Je to strašné peklo uh, Bylo to šílené, kopal jsem to docela dlouho, ale pak už jsem nazbíral pár ironů a začal jsem si dělat ironové a už to bylo v pohodě uh, Až si začnu dělat jestli si někdy začnu dělat. Ne, samozřejmě si začneme někdy dělat uh, i... Možná bychom mohli těžit, vlastně jsem říkal, že jo. Tady byla někde ta ravína. Teď jsem o tam teď teďka přiběh. Ne, počkej, tam byla taková jiná zádu. Já se teď snažím vzpomenout, možná Turima. má. Um, to je jedno. Kde jsem to byl? Ano, až se jednou začneme dělat. Ježíš Maria, vy se tady hromadíte, já se tady snažím něco vyprávět a už to říkám na potřetí. Nevadí vám to? Ahoj. Halo? Tak, um, co a kde jsem to byl? Ano, <laughs> jestli si začneme dělat diamantové krumpáče a samozřejmě si je budeme enchantovat, tak uh, budu velice rád těžit i dál, uh, nejenom 100 bloků. A kde tady byla ta ravína? Sakra, to není tak úplně ravína. Tady byla možná? Ne, ne, ne. Um, já vím, že byla v tom posledním tunelu, tak jako ze strany, ale to se jsem moc nechtěl jít, protože tam je všude láva a tam je úplně to. Nemoc moc zrušuje. Takže popíšeme. v klidu dál. Já myslím, že někde jsem se. A, ah, tady jsem se. No, tak to je ona. <laughs> tak to je přesně tak, které jsem se chtěl vyhnout. Ale dobře, je tady nějaká skinka, do které budeme moc zajít. No, teda, pokud nás tady nezabije pan Kostiák. Pojď skoč, lumpíku, pojď sem. Já jsem tě tam viděl. Ty tam čekáš? To ty jsi jako nějaký kemper? Prosím tě, spadni do té lávy a netrapně. Tak, Jakož se lehce znám, o, já bych se mohl dojít zpátky s těma diamanty, ještě. <laughs> tak jo, dáme si je tam zatím do té mojí provizorní truhly a potom, až se vydáme těžit. Protože by to nebylo moc příjemné ztratit svoje první diamanty, co myslíte, nebo si tady uděláme takovou provizorní truhlu, dobře, uděláme si tady provizorní truhlu, kterou si potom odneseme šup, tak uh, hop, a tam naházíme všechny věci, co zatím až tak moc nepotřebujeme, vzhledem k tomu, než jdeme těžit. Paráda, to by nám mohlo jako stačit, teď si doufám, že to byl tenhle tunel, já nevím, já se taky ztrácím, Benchmine. Hmm. ale jo, byl to tenhle tunel, tak. a mám hoří zombíče, no, chudáčku, co se dá dělat. Já tady, tady jde další koslevec, jich tady vážně nějak hodně, když jsem sem přišel poprví. jich bylo asi pět, au, no a docela rychle střílíš, hele ty lumpe docela se mi nelíbíš už, tak. No, aspoň jsme uměli. Co, se to stalo s těma kostlicema? Teď je z nich úplné peklo. Vždycky to byla taková jako skoro i lahutka, střel do mě jedno a pak jsem si ho zabila. a teď do mě střelí 20krát, skoro už umírám. No, 20 krát už bych umřel, zvláště když nemám brnění. Které bych si mimochodem mohl udělat, protože už mám docela dost železa. Měl jsem mě víc přestek možná. Wow, já jedu. nelíbí se mi, jak to tady všude vrndá. Kocourci, Prosím vás, nechte toho, jo? <laughs> to není úplně, úplně tak jako příjemné, jak bych si představoval. Tak, hurá, ale poprvé těžím v podstatě v přírodně vygenerovaném prostředí, tím myslím jako že jeskyni, protože všechny svoje materiály jsem měl jenom z cest nebo z té místnosti, co jsem tam stavěl a z těch schodů, tam byly jediné materiály, které jsem kdy nazbíral, takže tohle je takové moje první jeskyně a samozřejmě, aby to bylo velice krásné, tak si tenhle ten Tohle to poprvé užijeme společně. Teď jsem si možná zbytečně brzo opravil krumpáč a to jedno. Tak. Hele, a mě by vážně zajímalo, kde tady vendají. O, já jsem tam nechal jedno uhlí. <laughs> Ježíš, drž kde šle. Tak, kde tady ale vendají ti zombíci? Ježích bude poslouchat. Za vrndaj. Ne, tak teď nebudete vrndat, že jo, teď když. Vrndáte někde přede mnou a teď vendá na levo. Já nevím, já jsem si vždycky myslel, jo, teď někde přede mnou. Teda, aspoň myslím. Tak to zkusíme zjistit. Mám pocit, že se blížím, alespoň k jednomu z nich. No, a mohlo by ještě zavrnat, ale. Ah, teď zavrnalo hodně blízko. <laughs> to nebylo úplně příjemné. A oni jsou možná nade mnou? Ne? No, teď jsou hodně blízko, chlapci. Nedělejte to takhle, je pro mě těžké a radši na mě někde vyhuk. A ah, tady jste. Paráda, tady je totiž nějaká ravína, tuším. Já i teď spadnu. Tady je totiž nějaká ravína. No jo, já to říkám. Taková hezká tady. Já nevím, jak se tomu říká, proláklina, propadlina, po česky. Ale vypadně, já jsem tam dával vlog. Ne, po druhý mi to uděláš, veď tak umři, blbečku. Tak, můžeme lehce a kněžně se stoupat. Podívat se, stali pak tady nemáme něco krásného. Tak, no, samozřejmě máme tady železo, které neříkám, že není krásné, ale počase už... Uh, Ztrácí tak jako svoji hodnotu. Tak, samozřejmě si ho vezmeme, nebudeme ho tady nechávat, to ne. Ještě tady. Au! Co koušeš, co blázníš? Ještě tady bylo jedno, tady bylo jedno. Tak, a a a. Um, na druhé straně by mohlo být něco lepšího. Doufám, ne, nevím proč, ale jak jsem hrál teď poslední dobou docela dost Feed the Beast, tak furt mám potřebu sbírat zlato. A toho tam ani tak moc třeba není, pokud vím, <laughs> ale prostě jsem si ho nějak oblíbil, takže za to je teď moje jednička. Tak to si tady zastavíme. No a za to tady není, paráda. Jsem ještě s tím bez sebe. <laughs> tak jo, ale to si vezmeme taky. Tak, ale já myslím, že se už pomalu vrátíme. Uou! Nebo taky ne, mohli jsme rovnou umřít. Já věděl, proč si schovávám ty diamanty. <laughs> no a teď se nechci vracet, když je přede mnou takové krásný to černo... Netopírek je tady někde? Ne, on hořel, já jsem to slyšel. Mm, ale jo, dobře mu ta koňce občas otravní. <laughs> Máš to, ty jeden. To. Ptáku. No, není to pták. Ty něco, co seš. Zhodně jsou to savci, ne. ne nevím, to se tady strapňu. <clears throat> Takže, <laughs> hele, tady je další jeskýnka. Tady je to krásné, miluji místa, kde, jsou, kde je hodně lávy. Nevím proč, možná mám na to takovou chvilku. Je tady lapic, no já o tam nevím. Tady je toho nějak hodně. Wow, wow, počkej, já teď stojím docela blízko okraj. Já se na to bych chci zničit ten meč, ne, ještě si ho nezničím, dobře. Mohli bychom nějak najít hezký spávner, hm, to bylo velice krásné. Protože taková... Už se zničí ty meči, paráda. Taková farma. Na XP, -ky. to by bylo velice krásné, co myslíte? Budem si muset nějaký časem najít. Určitě. A já věřím, že nějaký potkáme. Ale čím dřív, přeci jenom tím líp, že? Tak, Šířet s tom čapnem, ten už se mi do truhly nevejde, určitě. Ne, už to vidím. Um, tak jo, tady ještě něco hezkého. Uhlí, ne, uhlí už pomalu nechávám ze sebou, protože ho mám taky docela dost. Jestli chci jen kouknout, jestli tady nejsou náhodou nějaké diamanty, případně se můžeme kdykoliv vrátit, ale já myslím, že z branch miningu budeme mít docela dost materiálů. Tak, tady prokopkáme. A co, nějaké diamantíky? Jsme v diamantíkové výšce? 11 no tady by měly mohly být krásné, úplně vystavené pro mě. mm -mm, ne. Nebudou tady pro mě vystavené. Alalala! Co pak jsem to říkala? No jo. <laughs> Máme to tady. jej, to je odhat ježichu, co? To máš štěstíčko, co? No, tak to je parádička. asi nechám líbit takhle. Tak. Jsem rád, že jsem. Se nevzdal tedy a pokračoval jsem v těžení a našel jsem si ty další diamantíky. Ještě se podíváme dál. No co kdyby náhodou, když už mám to štěstí, tak bych mohl mít pořádné, co? Ale mně dochází svíčky pomalu. Tak počkat, tady někde teče oda a to já nedat. Zde jsme to zavřeli? Zavřeli, paráda. Tak, tady byla láva. Taky. A ještě jedny diamanty tady budou, ne. ne, ne. Ale zkusil jsem to. To se, to... To se taky cení, že? Nebo ne? Hm, tak ne. Au, tak to jsem ani musel kopat, to mě mohlo napadnout, když tam byla láva, že? Tak, hop nahoru. No, tady nás asi nic moc nenáká, ještě tady je teda ten redstone přímo před mnou, odhalený a slečený, takže si ho vezmeme také. A půjdeme se podívat domů. Tak, můj dom se jmenuje E, ano, je to tak. Hurá, a ne, já jsem si nechal o, ty diamanty dole. <laughs> dole v dole. Ano, to jsem udělal jsem to ale nezběda. Tak, dobře, alespoň si dáme upect tady nějaké materiály, co jsme si přinesli. Schováme uhlí, tady nadveme ještě kabostom tohle bychom si asi mohli vzít teda s sebou. Snažím se držet v truhlách trošku pořádek, protože jsem tam měl nepořádek, oh wow. To dává smysl, že dobrá práce. tak, pojďme. Pojďme se podívat ještě dolů. Já si tam chci vzít tu svoji truhlu. Esmeraldo, ty ses nepohla. Takže jsi vůbec v pořádku, protože od té doby, co jsi spadla do té díle, já se snehla ani o centimetr. Což je možná líp, protože by spadla ty blbá. Já, já tě úplně vidím, jak už tady dole seš. Hele, a ten někde vrndal zombíka hodně blízko. No to je jedno, my si jdeme jenom pro truhličku. Tak a nějak bych rád nastínil, kde si budeme stavit domeček. Um, co jsem koukal na krafa, ano, koukám na krafa. Občas výjimečně, když na to mám čas. Um, a jak si vybral v podstatě stejný styl, který jsem chtěl stavit já, tudíž středověk. Ehm, um, aspoň nám to bude ladit, budem s krafem. Hele, on má enchantovaný luk, tak tam se budeme podívat. Budem s krafem takový středověcí bratři. A nebo budem soupeři a krafně, brutálně rozmidlí, jakož je vlastníkem serveru. Ne, nespadne mi ten luk, hm, samozřejmě, děkuju. Tak. Um, tudíž já bych strašně rád stavěl něco ve stylu středověku. Stejně se mi to v Minecraftu vždycky líbilo. Když Ježíš říká středověk, tak ti myslí, že bude používat kabostou na dřevo. <laughs> Takže nic víc ode mě nečekejte, nebudu do toho zapojovat nějakou logiku, jako to dělal Krav, protože upřímně. Kolika lidem se vybaví logika, když se řekne Ježíš? No, nula, díky. Takže to by asi úplně nešlo. ale sem si můžeme dát druhou truhličku. Tak, teď to můžeme trošku přerovnat tady. Tak, um, Někdo mi psal u prvního videjka, ať zkusím postavit svůj domeček v moderním stylu, což se mi zamlouvalo, říkal jsem, že by to mohlo být fajn, ale nejsem si jistý, jak bych stavil moderní styl. Tak, upsky, to jsem to provedl. Tak. A, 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 to by bylo asi takhle vše, že? Ještě si to rozdělíme teda takhle a takhle, aby se neřeklo, jsem si dám ten crafting table, že se ho furt netahám. Tak, a Um, tudíž se asi budu držet toho uh, toho středověka, Ježichova středověka, jo, tak, takhle to upravíme. <laughs> um, domeček bych se nejspíš poslal tady, ono to možná ani nebude středověké. Já nevím, prostě chci používat tyhle ty dva materiály. Jedná, protože kablostounu mám zase haly. druhá, protože dřevo se mi teďka strašně líbí, a třetí, jak protože jsem tak už prostě řekl a vy se mnou budete souhlasit. Ha, ať se vám to líbí, nebo ne. Tak, a náshle to salátí. Tak počka. my si musíme udělat lopatu, protože, jak už jsem vám ukazoval, domeček si chci postavit tam. Uh, udělat ho trošku ve stylu já nevím, nějakého přímořského sídla, uh, nebo si tam, nevím ještě úplně, jak to provede. Možná bych tam mohl chovat delfíny, když už je to teda ten Ostrov Rozkoše. Samozřejmě Ostrov Rozkoše, ano, to stále platí, ale bude to středověký Ostrov Rozkoše, tudíž se připravte, že po, ulici, po ulicích poté vykali a nepořádek. No co, tak to fungovalo. Ale bude to samozřejmě stále luxusní rezidence. Tak, já vůbec nevím, jak chci stavět domeček, tudíž improvizuju, jako vždycky. Um, já si tady teď teda vykopu nějaký základ a pak si ukážeme, co jsem vymyslel. Tak dobře, takhle nějak bude nejspíš vypadat základ. Uh, už je z toho samozřejmě poznat, že mi vůbec žádný středověký styl nemýjde. Ale kašlu na to, já se nebudu zaměřovat na žádný styl. Protože já jsem freestyler a jedu si svoje, <laughs> takže prostě něco takového pédem. Dům bude tedy, jak si do tvaru učka, tohle je vnější stěna, tudíž tady bude. Hm, možná to bude trošku malé. Ještě to budu muset určitě prodloužit, protože budu chtít tady nějakou plochu, možná tak Tak nějak podsať aby bylo v podstatě dřevo. Nejspíš to bude taky lehce zakroucené, aby tam ve veprostřed mohly, mohly být ti moji delfíni, jak jsem říkal. A. Um, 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 na konci tady z těch, nevím jak to říct, ramen, řekněme tomu, bych chtěl postavit nějaké kulaté, jak, řekněme, věže nebo rozhledné majáky. Já nevím, něco takového bych si docela představoval. Hm, ještě nevím, to se promyslí. Uh, teď ještě protáhnu tady ty uh, ramena, jak jsem to nazval, a, a, a se pokusím se nějak navrhnout ten vnitřek. No, uvidíme, jak to půjde. Takhle nějak vypadá tady ten základ. Ehm, um, nebude to ještě úplně takhle, pojďme si tam, oh, ne, ne, dáme si je tam. A ah, já snažím Minecraft, protože teď nám to bude házet ty bloky na stranu. A to mi nechcem. <laughs> tu již tady budu se pod to ještě potom všude naházet hlínu a udělat to s hlínou. Ale přišel jsem na další problém, je, dochází mi jídlo. <laughs> Což je poměrně trapas. Takže budeme se muset vydat na lofin, že tady jsou všude kolem samé ovce. A jsme ralu ani nesáhnu. Ale sovci nepadají nic, ne? Nebo přidali? Přidali, že by přidali. Zkusíme zabít nějakou ovečku. Hm. Tamhle je, to je ta kopíračka, nechal jsem si tam zatím vypékat ještě sklo, protože, protože proč, protože bych si zem si říkal, že, by, že bychom mohl, nepadá z nich to jsem si mohl myslet, jsem si to spletl svý debít, fuj, černou vlnu nechcem, protože jsem si říkal, že sklo by se nám mohlo hodit do té stavby, že by to do toho tak jako sedlo a bude to vypadat fajn, když tam bude spoustu místa, odkaď se budeme moc dívat na moře, um, ale uvidíme, uvidíme. Nevím ještě, jak to bude vypadat. Já bych tady rád ještě našel pár zvířátek a sehnal si teda trochu toho jídla, ale věřím, jich tady moc není, tudíž to udělám opět za kamerou a pro dnešní díl se s vámi již rozloučím, můžeme se takhle, no jestli Ježíš, no tam někdo parkouruje, tamhle by ho. no je. tady Ježíš tady pro, hardcore pro. No jo, já jedu. Tak můžeme se takhle z dálky podívat na náš krásný ostrov rozkoše. Zrovna vyfotím, abych měl něco do náhle jáku. <laughs> tak, um, já se s vámi tady pro dnešek rozloučím. Doufám, že se vám dnešní díl líbil. Příště budeme pokračovat jaksi ve stavbě. Doufám, že už budu mít teda trošku víc sídla než teď to jedno kuře. To by bylo pozitivní. Uh, dostavím si tady už ten základ a vrhneme se na nějaké ty stěny, uh, po případě, pokud stihneme i střechu. Tudíž, pokud se vám toto video líbilo a chcete další za serveru Mainuj, nezapomeňte zanechat váš YouTube palec a já se s vámi pro dnešek rozloučím. Mějte se krásně. Adios.